opuštěn za pouhé 3 měsíce. Nechal bych to. A necháme to být, ale chci jen říct, že na všech obou těch bytech bydlel tady Lukáš Nedík. Je to záhada, ale na jednou z těch bytů vznikla tato píseň. Během různých přejezdů na koncerty. My jsme vás ji rádi naučili. Do re mi la. Nedokážu si to vysvětlit, možná nedostatek piva, či Ondra špatně dirigoval. Ale vy se nesoustředte na mě, já vím, že to stahuje ten obličej. A že to láká, ale prosím vás, jestli by mohl Ondra jít nahoru, aby, a tak to je ono, to je ono. A oběma rukama to bude. Tak teď si to užijeme. Do re mi. Ruce, pozlatit Ondřeje Soukupa, skvělý si byl!